Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné vílí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle jsem si to nějak představoval, takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrobila ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí radci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Pojďme se spolu podívat, jak to budete mít. No, v lásce se budete docela ohánět. Budete mít dojem, že se potřebujete jako hodně starat o ty druhý. Vlastně nebudete mít dojem, že byste to stíhali. Jo, že každý tam má nějaké své požadavky a vy se budete chtít jako naplnit. Tohle mi připomíná jako naplňování požadavků lidí online. A přes Messenger, věnovat pozornost svým přátelům, tadyhle na Facebook Messengeru, tadyhle přes WhatsApp, tadyhle přes seznamku, tadyhle v nějaký soukromý skupině, tadyhle prostě přes zprávu, tadyhle poslat MMSku, do toho někoho v e-mailu a tadyhle vyskočí nějaký oznámení. No a vy si řeknete, no tak to je teda makačka, to už je jako práce na plný úvazek, tady popřát k narozeninám, tadyhle tohle. Takže vlastně to tam je jako taková úmorná práce doslova. A já tomu teda rozumím. To je jako to úmorná práce je. Ale když se podívám jako na výdej energie, tak výdej energie jde hlavně směrem jako radost, potěšení. A přijde mi, že ne vždycky musíte být pro ty druhý zdrojem potěšení. To tam mějte na mysli. Jo, prostě nemusím být vždycky připravený radostný. Jo, můžu jim napsat třeba ve své energii únavy. Jsem úplně vyřízený. I to je projev lásky, jako to jako nejsem, že nejsem k dispozici jako ta svítilna pro ty druhý. Když se podívám na výdělky, tak je pro vás hodně důležité dělat to, co vás baví. Co je vaší srdeční záležitostí. Trochu si budete muset dát pozor na penízky, protože iluze se tady točí kolem peněz, kolem nějakých velkých pobídek, nabídek. Na to bych si dal pozor. Finanční podvody tady taky nějaký jsou. A zejména co se týká takových těch vzdálených příslibů. Jo.
Nechodíme, že bych se obelhával sám sebe. Jo, sám sebe přece obelhávat nebudu, ale druhýmu můžu skočit na nějaký příslib, co mi dá, protože to zní dobře, to zní rozumně, ale přitom ten pocit někde vevnitř bude úplně jiný. No a spokojenost tam prostě chybí, jako obecně. Spokojenost je u vás ten moment, kdy dokážete jako svoji situaci zanalyzovat. Říct si tohle, jo, tohle ne, tohle bylo dobrý, tohle bych už teda nechtěl znovu zažít. A když si jako z toho pro sebe něco jako vydedukujete. Mně to přijde trochu smutný. Trochu smutný mi to přijde. Jakože na to, kolik jsem tady cítil lásky a dobroty, a tak najednou tady jsem jako zahořklý nějak a potřebuju se z toho jako vylízat, potřebuju si to nějak analyzovat. No, když se dívám na harmonogram, tak to je spíš jako splátkový kalendář než nějaký harmonogram. Změny tady budou probíhat v úrovni těch přátelství. Asi jo, asi si uvědomíte, že jste věnovali někomu energii zbytečně. Že v době, kdy jste pak ukázali to, že nesvítíte, že vás ten druhý jako opustil, nebo do vás kopnul dokonce, nebo se vám vysmál, nebo na vás plivnul. Jo, že vlastně jako proč byste měli mít trpělivost s takovým člověkem. Ono je to vlastně smutný, to je to, co říkám, že co tam cítím, že je to vlastně smutný. Ale vlastně to zklamání vás má přivést jako k té změně. Tak si jdu hledat nový přátelé. Prostě jako, když tady hlavně nedocení. No, vize tady taky nějaký máte. Nedostatek vizí se může realizovat skrze sledování pornografie například, nebo věnování pozornosti úplně něčemu nepodstatnému, co má přinést jenom rozkoš. Ale na druhou stranu tu je poměrně dost andělská energie, která vám může pomoct jako očistit nějakou vizi, oprášit nějakou vizi. Možná máte nějakou starou vizi, kterou můžete uvést k životu. Úplně někoho vidím, jak vytahuje z šuplíku knihu, co nedopsal, sošku, co nedodělal. Začne vyklízet kůlnu a najde rejč, který potřebuje k zasazení stromů. Já vím, to takový jako, že to není úplně velkolepá vize, ale vlastně já najednou zjistím, že tady byla taková vize. A ta se mi docela vlastně ještě zamlouvá. A teď by stačilo tady to uklidit, tady to porovnat. Jo. Když budete upřímní v roce 2020, tak víte, že důvěru si lidé musí zasloužit. Když budete víc v meditaci v roce 2020, tak se oprostíte od žalu. Když budete dělat, co vás baví, tak budete víc učit. To je zajímavý. Tak, jestli se máte připravit na tu cestu rokem 2020 na vnitřní a vnější, tak potřebujete vědět, co. Co potřebujete k přípravě na tu cestu. Podej ruku jako první. No, jako chodí mi to u vás s tím seznámením. Jako seznamte se aktivně. Proč ne? Necítím to jako podej ruku k usmíření tam, kde vás někdo zneužíval. To jako necítím. Podej ruku jako první při novém seznámení. To jo. Tak, barvy pro vaši duši.
barvy pro vaše duši. Jako pro ten nadcházející rok. Zelená, světle zelená, tmavě zelená, oranžová a karmínová. Chodí mi karmínová. Když tady na tom obrázku to tak vidět, asi nebude. No. Dobře. Slovo, které když uslyšíte, tak si ho máte zasadit do kontextu své situace a hlavně si máte vyposlechnout to poselství celé, jako z rádia, z televize, z rozhovoru v autobuse. Takže slovo, které když uslyšíte v roce 2020, jakékoliv vulgární slovo. Jakékoliv vulgární slovo. Tak já tam cítím, že to bude... To slovo nebude použito ve významu, jaký má. To vás trkne do uší. A zatím bude následovat to poselství. Moudrost, kterou objevím, když vykopu kořeny utrpení. Luna má poselství jen pro tebe. Naslouchej. Tancuj, uvolníš se. Bez viny se žije lépe. Pochop rozdíl mezi vinou a odpovědností. Neneseš vinu, ale jsi odpovědný. Chybujeme všichni. Takže je to přijetí odpovědnosti. Bez pocitu viny. Tak jo, a já se budu těšit příště.